Vítám vás u dalšího dílu videotutoriálu 3D Studia Photodesign. V minulém díle jsme si ukázali retuš pokožky pomocí frekvenční separace. Dnes bych vám chtěl ukázat nástroj, který já nazývám stínování, ale obecně se nazývá Dodge & Barnes. Je na to zase celá řada mechanismů, celá řada postupů, jak se to dá udělat. Já vám ukážu jeden, který je asi nejpoužívanější. Má své výhody i nevýhody, které si nakonec můžeme potom říct. V podstatě jde nám o to docílit toho, co teďka jsem vám ukázal, co jsem si připravil, zvýraznění stínů a zvýraznění světel, čímž docílíte větší hloubky té fotografie a takové té větší dynamičnosti. Takže vytvoříme si novou skupinu, aby jsme s tím mohli lépe pracovat, a rovnou si vytvoříme novou prázdnou vrstvu, která je v té skupině. Skupinu si nazveme DB jako Dodge & Barnes, nebo chcete-li stínování. Přepneme se na tu prázdnou vrstvu, kterou jsme si vytvořili, a dáme si úpravy, vyplnit, použít 50% shadow, dáme OK a celou vrstvu si přepneme do měkkého světla. Vezmeme si nástroj stmavení, nastavíme si střední tóny, expozici tak cirka těch 10%, když to bude víc, tak se vám ten efekt bude výraznější. Tak a teďka v podstatě si nastavíme nějakou ideální velikost. Doporučuji samozřejmě zase pracovat s různými velikostmi toho nástroje, protože některé plochy potřeba udělat větší, některé místa jsou naopak menší, nebo tady kolem toho nosu třeba ta dírka je malinká, takže si opravdu přizpůsobovat ten nástroj k velikosti, s kterou potřebujete pracovat. No a úplně jednoduše si vezmete všechny ty stíny a víceméně obtahujete, zvýrazňujete obočí. Já většinou ještě trošičku přitmavím obočí. Zvětším si nástroj a zase si tady vytáhnu ty stíny kolem na tom čele. Samozřejmě tady po té levé straně tváře. Jo, a v podstatě pořád takhle všechny ty místa, kde jsou ty stíny a kde původně byly a tou frekvenční separací se nám třeba trošičku ztratily, tak je tam vrátíme a zvýrazníme. A tady na krku máme taky takové ty stíny přirozené. Tak, můžeme to zvýraznit. Můžeme zvýraznit tady trošičku tu tvář. Jo, a vidíte, že to je jednoduché, ale chce to pracovat s citem, aby jsme nedocílili nějakých úplně nesmyslných efektů, které by se nám nelíbily. Když se podíváme před a po, tak vidíte, že ty stíny se nám výrazně stmavily, nebo výrazně stmavily se nám. Já začínám většinou těma stínama a pak teprve přejdu k těm světlům. Tak, pro ty světla se používáme nástroj zesvětlení. Nastavení bych ponechal stejný většinou, střední tóny, expozice 10%. A tady zase samozřejmě opačně budu zvýrazňovat ty světla, takže většinou na tom nose potřeba zvýraznit. Jo, na to já obvykle celý to čelo trošičku, ono se to, pokud jsou tam nějaké vrásky, tak se to trošičku ztratí. Pod očima hezky, vlastně všechny ty světla, kde je vidíte, tak si je přidáte. Většinou ještě trošičku zesvětlím si oči, který pak stejně retušuju samostatně, ale už v rámci tohohle nástroje ty oči trošičku zesvětlím. Začíme si nástroj tady kolem těch rtů, hezky zvýrazníme ten oblouček. Tak a vidíte, že všechny ty stíny, všechny ty světla si zesvětlíme, zvýrazníme, docílíme tím právě té větší hloubky té fotografie. Tak, když se podíváme před a po, vidíte, že ta fotka se výrazně zlepšila. Pokud by se vám zdálo, že to je příliš, a já to doporučuji, vždycky doporučuji to malinko stáhnout. Ono přece jenom každý máme trošku jiný cit na to
ale doporučuji stáhnout trošičku krytí, většinou na těch 80-70%, přestože jsem třeba spokojený, tak ještě to většinou stáhnu, protože mám zkušenost, že když má někdo nastavený v mnohem jako intenzivnější kontrast na displeji, tak to pak může vytvářet takové přepaly a není to hezké. Jo, takže tímto způsobem si velice jednoduše můžeme zvýraznit stíny, zvýraznit světla a docílíme tam, jak jsem říkal, docílíme větší hloubky celé té fotografie. Někdo ještě pak doporučuje jiný postup. Tady vidíte, že to máme v podstatě světla i stíny máme v jedné vrstvě, což nám může přinést problém, že pokud bychom si chtěli zmenšit krytí u světel, ale nechat si to stmavení ve stínech, tak toho samozřejmě nedocílíme pouze jedním táhlem, takže je dobré potom si ty vrstvy oddělit. To se dělá trošičku jinak a to si třeba ukážeme v nějakém dalším díle. Takže děkuji za pozornost, bylo to velice rychlé.